Nejfejku, jak dát na YouTube video? Natočíš video, klikneš na tohle a je to na YouTube. Máš rád popcorn? Ani ne. Jaký máš komp? Černej. Kolik ti je? 7. Kolik máš přátel? Nemám přátele. Proč se prostě bez keců neodgalíš? Víš, ono to není vůbec lehký se odgalit. Tolik nátlaku ze všech stran na mě. Ale tak jo, já se teda odgalím. Snad vám takové odgalení stačilo. Ohol se, nejfake. Nejfé, ohol se. Prosím tě, ohol se, prosím tě. Proč jste na mě tak krutí? To člověk nemůže být ani trošku chlupatej. Ach jo. Tak jo, já se teda oholím. Jaký používáš momentálně Windows? Pár dní zpátky tak jsem přešel z 8 jedniček na desítky a trošku jsem se bál toho, že zase budu všechno muset instalovat, nastavovat a že u toho ztratím fůru času. Ale naštěstí nic takového nenastalo, přešel jsem úplně všechno hladce a zvykl jsem si během chvíle, takže určitě zatím je to super přechod pro chodce Windows desítky. Natočíš minifilm bez rukou a nohou? No tak jo, když chcete. Proč se bílé víno nazývá bílým, když má žlutou barvu a vyrábí se ze zelených hroznů? Kámo, tak to je dost krutě položená otázka a já na ní vůbec neznám odpověď, takže se zase zeptám vás, diváci, co tohle video sledujete, proč má bílé víno žlutou barvu a přesto se mu říká bílé a vyrábí se ze zelených hroznů? Proč? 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 Jsi nejlepší youtuber na světě. Miluju tě. Jsi tak dokonale krásnej, vtipnej a máš největší nářadí ze všech. Tak to opravdu moc děkuji, to mě strašně moc potěšilo a nabilo energií a nebudu se s tebou hádat, protože máš pravdu, moje nářadí je opravdu velké. Nejfe, bral jsi drogy? Ne, nikdy, já jsem si vždycky koupil svoje. Ahojky, na tom Instagramu byla fakt tvoje dcera, nebo to byla sranda? No, pokud myslíš tuhle fotku a myslím, že myslíš tuhle fotku, tak ano, je to moje dcera, je to fotka ze Scientube, protože jsem jí chtěl ukázat, jak tatínek pracuje a moc se jí to tam líbilo a příště se tam půjde podívat zase. Udělej dramatický minifilm. Nejfejku? Co je? Nejde nám Wi-Fi. Cože? Ale já jsu klidný, protože mám data. Aha, tak nemám. Jak se jmenuje samice od kraba? Počkej, počkej, to je strašně lehký, je to... Já to vím, je to krabice! Jo, je to krabice! Já jsem ale chytrej! Natoč minifilm s pistolí. Dlouho jsem se necítil tak šťastně. Ty jsi to jediné, co jsem v životě hledal. Jsi světlo na konci tunelu. Jsi můj tunel. Snad nevadí, že ten minifilm je vážně mini. Co by si dělal, kdyby tě unesli členové ISIS? To je nějaká hudební skupina? Nebo co? Díky za otázku, měj se!